našeho 5. videa tady s Jirkou. Čau, jsem tvůj kámoš, ne? No a zahrajeme si šachy, tak. No, šachy teda moc nehraju, já jsem spíš na ten Minecraft, ale je mi to jedno. Tak. Tak co Chceš přijít o nějakou figurku, o pěšce, o koně, Ne, nechci. o věž? Nechci. Aha, ty běž, takže dáme čas na myšlení 5 minut a 5 sekund. Tak, jsi připraven? Hraju první, kdyby něco. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5. Umíš doufám šachy, ne? Neumíš. Hop. Máme koníčka. Ježiši Kriste. No. Teď mi sníž dámu, už to vidím. Jo, mám plán. Akorát se o nikdo nesmí dozvědět. Hele. Ne! Jo, sorry. Ne. Ale tak to vrátit můžeme, ne? Ne. No, Hraj. nic, prosím tě. Někde uhájit. Ty jsi mi to snět. Jsme to někde snět. Jdu se. Ček! Dělej, hraj. Šach. Ček, no, správně, děkuji ti. Ale jak to proč? Musíš jenom předstoupit věží. Aha, zdravím vás. A tebe taky, Ondrášku Plač. Tak hraj. Jsem. A snězo. To se neměl říkat. Jedeme o 2. A teď nemáš kam se past. Bez smrtelností pasti číslo 1. No, sakra. Je to teda mě nevadí. Šachmat. Čvachmat ti za chvíli udělám, co ty na to. Tak když mu to seberu, tak ona mě vyjede věží. Ale mám velkolepý plán. Víš vůbec, jak se zahá figurka má? Já jo. A ty jsi sehnat koně. Hele, já teď udělám rošádičku. Nesmíš mi napadnout krále. Dobrý, lepší než prdět. Čo bachmat? Protože pán si přeje takhle. To si nepřeju ty. Sem nesmíš. Šachmat. Konec. To je jo, vítězství. Ne, Takže, ale je. Takže, hej. takže s Bohem u dalších videí, ahoj.